Pojď se mnou. Dobrý den. Tady je takový hluk. Tady je takový hluk. Můžu se vás na něco zeptat? Ano. Vy tady bydlíte, paní? Ano. Ano. A co říkáte? Co říkáte na ty problémy, na tu romskou iniciativu? Jakým státě prostě bydlíte a jestli se vám tady vůbec líbí tady všechno? No mně se tady, jak se řekne, nelíbí. A z jakého důvodu se vám tady paní nelíbí? Nelíbí to, mi koupila jsem. Já jsem koupila ty měli tam tabák. A půjdu domů a manžel mě zabije. Zabije vás manžel? Zabije, Aha. Zabije. To máte Mně holčičku? se tady nelíbí. Nelíbí se vám tady? A co ta holčička? No to je... Jak koukám, je zabalená do té deky, ano? Ano. No, víte, já nemám plínky a ona když půjde, tak... A co sociální dávky berete? Kolik máte dětí, paní? No já mám asi... Počkejte. Asi 7. 7 dětí. Takže byste měla brát sociální příplatky, ne? No měla bys, oni mi něco dávají, ale... No málo je to, furt málo. No. Chcete něco říct do kamery vy? Nechcete? Dobře. Paní, já se vás ještě na poslední otázku zeptat, než půjdu dál. Ano. Poslouchejte. Vy teď tady bydlíte poblíž Matyčů, že jo? Ano. Že jo? Já bydlím tam, jak je ten tunel. Kde je ten tunel? A chci se zeptat. Ne. A chci se zeptat. Míníte jet do Kanady? No já jsem byla Kadaní. Nekada. Kanada, paní, Kanada. Já jsem slyšela o tom, no. Já bych se chtěla si tam podívat, proč ne? Ještě budu kourat, běžte, Jela byste. Měla jsem, no proč ne? A co takhle Anglie, paní? Anglie, tam už nějaký Romové jeli. No víte, oni říkají, že umím cigánsky, takže se tam domluvíme všude cigánsky, že? No tak by jsem se tam domluvila cigánsky. Dobře. A kde chcete vzít na letenku, paní? No tam manžel prodal televizi a půjde na terasu, pane, půjde po... Prosím? Na terasu chodí. Na trasu? Jo, chodí. Za 500 euro. Vy taky, paní, chodíte? Já už nechtějí, bo já už stará. A vy jste dřív chodila, paní? Chodila. Já jsem si vydělala. Jo? No a propila jsem. No jsem aj fejkovala, dávala jsem si drogy, heráky jsem kurila. Jo, i to peněži stalo. Dobře. Ještě se vás zeptám, paní. Vy kouříte a nemáte na sociální příspěvky? No víte, mě nezbylo na sírky a nikdo mi nechce. Nikdo. Dobře. Takže kdybyste měla přiměřených pár penízků na cestu, na letenku a na tak, takže byste klidně odjela teda do Kanady anebo do Anglie. Chci vědět jenom jo nebo ne? Jo. Prosím? Jo. Odjela. No. A proto chce zpívat, Děkuji vám dobře, děkuji vám moc. Vydělala peníze. Nemáte za... Děkuji. Proto jde do zpívání, aby si vydělala na tu letenku, nebo jak to jmenuje. Dobře. Televize Prima. Takhle, to je v Ústí nad Labem. Jdeme dál. Nechtěla byste nám říct něco do kamery? No, chtěli bychom vědět, jak koukáte na to, jak se tady dneska v těchto všech Čechách mají Romové. Na jebáňa, víte? Jdem do večerky, nechce mi dát dadlu, aby ho nepobilo tam. Oni mají co žrat, ale já ne. Tam nepiju. Hej! Už nic netreba, jenom běhnout do rakve a zaspat. Aha. A chci se ještě zeptat, paní, já se vám chci zeptat. A můžete nám říct tady do kamery, jestli byste odletěla do Kanady, anebo do Anglie, jestli byste měla možnost, odjela byste? Chceš mám dělat strát? Prosím? Ty думаешь, že mám nějaký peněz, nebo co? Ne, já se vás ptám, jestli byste chtěla do Kanady. A to kde jako? Kanadu, čo to? Ty vypadáš tady? To je Evropa, paní, Evropa. Že taká celý
to je Evropa, paní, Kanada anebo Anglie. Jela byste? Do Chajmy půjde, znáš? Prosím? Chajmy půjde. Kde to je, paní? Tam, doprava, doleva, a tam rovno tam. Takže naposled se vás tam. Kdybyste odjela, jo? Teda, kdybyste měla na to peníze. Jo, Máte to děti, mají, paní? auta mají. Je, Nemáte žádné děti? už nemám žádný děti. A měla jste někdy? Mala jsem asi 6 nebo 7, nevím. Aha. A chci se vás ještě zeptat. Vy povídáte je starobní důchod, že jo? No tak tam, když jenom půlku mi dali. Půlku. Hej, A jak to, že vám dali jenom půlku starobního důchodu? oni si pomňa, že já na hlavu. Prosím? Že já se dělá. Aha. Takže ještě se vám zeptám na jednu otázku. Můžete nám říct tady do kamery na jednu otázku. Kdyby vám stát přispěl koruny nějaký na letenku, odletěla byste do té Kanady? Však oni mi dali jenom 50 havěrů. Já se vás ptám, kdyby vám přispěli, paní, na tu letenku, odletěla byste do té Kanady? A co tam budem robit? No žít? Však i tu žije. A žijete tady dobře, paní? A nevidíš, že jsem?